Každej Američan nadává na souseda svýho, i soused můj je blbej jako Trump. Plete se mi do věcí, odmítá antikoncepci, já na Flanderse vážně pivku mám. Flanders včera jako dnes, na nervy mi vždycky leskeš, na prach by mu schořel dům i krám. FLE, můj soused Ned, mi pije krev už jenom tím svým jménem pitomým. Nic ho nevyvede z míry, usmívá se jen pod kníry, otrokem je svojí víry a ten jeho obchůdek je jen podvůdek, to vím. Hned smůlu měl, když ovdověl, stejně sám si za to mohl ten hňup. Odu na blbost si